Vítejte v novém digitálním světě. Váš odpor bude marný, váš útěk jen zoufalý sen. Temnota brání utéct, jste vězni ve svých myšlenkách, jste připravení se vzdát. Začíná šedá kapitola, kterou ovládá digitální král. Svolává síly, které kolem nás krouží. Smrt, to je to, co od nás touží. Čistá energie nese se světem, nebezpečná, jak může jen být. Rozpráší vše temným kulometem, nezůstává místa, kde žít.